jezdců v prvním kole svojí 90 vteřinovou. Dva měsíce, teď je na motorce, protože byl zraněný, byl zlámaný. Táto se o něj bojí dneska, ale věří jenom všichni. Jsou to menší rampy, ale obrovský výkony. Je to len vec. Krásný jeden. Vyšší si hojí nohama. Jsou to určitě geniální. Matěj, málem si přijel k nám, neboj se klidně k nám přijít příště. Pozdrav z Podhelmy, celou arenu. Tohle je ostravská škola. Dorazil se svojí celou partou. Toho jsem neviděl na velký akci, ale respekt. Zdeněk Kusek, díky svému jménu Kusek, má přezdívku Ponožka. Kusek je velký atlet, můžeme čekat triky, který budou maximálně protažený. Bude to lahodně do oku. Náhylej skok, jak jsem říkal. Všechno maximálně protažený. Krásný harna, tak a hned po něm přichází stripper. Je to profesionální raider. Že by se to jenom chtěl stydět ani Stallone ve svých 60 letech. Přesně tak, Klivejker krásný a Kusek Ponožka jede na win. Yes, viděl jsem ho, jak se podíval zpátky do očí. Přesně tak, ale vrátil se zpátky na doskočiště, na tu druhou Romanu Nýny. Viděli jsme nádherný rock solid, který ještě přešel za to si krevu. Yes, další force vypu. Takže někdy se pořádá vlastní džem, který má nálepku nejdivočejší. Freestyle rock rozpárty široko, daleko. A dámy a pánové, těšte se na něj, on bude se jet v autě, které poletí dnes večer také. I když jako spoluvězdec. Přesně tak, prozradíš, kdo bude jako hlavní pilot. Myslím si, že je ještě čas, to nám neuteče. Tak co zde dáš, ještě něco? A pojďte se mnou, ještě máte jak to na planešní motorka lidou a vyrážíme na službu. Dneska tady máme uvěřitelné věci. Je to uvěřitelný protažený tsunami na Slizivsku Tru a dneska se tady krásně sáno objede svoje kolečko. Jako se zmiňoval na začátku, každý rider má 90 sekund na svoji jízdu, dá se tam napěchovat opravdu hodně triků, rider si to většinou zároveň připraví. Ale myslím, že na... Poslední dobu
Jenom kontroloval jako
dostala další trojka za sérii trojku. Další firma. Tohle je ten nejrychlejší a nejšílenější vlak. Vlak plný Gladiátor.